Z legendárních, opravdu legendárních vozů, protože Škoda Favorit patřila k nejpočetnějším zastoupeným ještě v druhé polovině 90. let na startu soutěží napříč republikou. Tenhle ten favorit konkrétně nám na start 5. ročníku Rally Šumava legend. Na rozdíl od ostatních čas, kde pouze o to odprezentovat tyhle ty nádherné vozy. To byla skutečná legenda mezi soutěžními vozy. I pro vás je tady pamětní pohárek. Děkujeme, že jste se za námi dorazili. Jan Klinker a Stanislav Kuník, to jsou závodníci, kteří už taky tradičně jezdí rally legend. Vydávali jsme s tímhle favoritem kdysi i v klasickém rally. Doufám, že příští rok přijedou i opět znovu k nám sem. Aby se v tom škodováckém soutěžáckém...